Vítejte u sportu. V historii české extraligy vůbec první jihomoravskoslezské finále rozehráli oceláři Třinec s Kometou Brno v sobotu 14. května. Vyprodaná Vergaréna sledovala strhující demonstraci dračí síly na ledě i v ochozech. Úřadující mistr nejvyšší hokejové soutěže u nás tým Komety Brno přijel do Vergarény sebejistý s ambicemi spráskat oceláře jako psy. Nabitost předchozích utkání s Vítkovicemi a Plzní měli dostatečně. Zapomněli ale, že oceláři jsou draci, kteří doma neradi body rozdávají. Parádní vstup předvedli oceláři v úvodním finálovém duelu. Po dvou náznacích brankových akcí udeřili na Kometu gólově. Hrňa zavezl puk do pásma a před brankou Čiliaka našel Marcinka, kterému v zakončení na 1-0 nevadil ani dotírající hráč Komety. Z ochozů silou dračí po vzbuzování oceláři za dalších 5 minut potvrdili neuvěřitelně produktivní vstup do utkání druhou trefou. Tentokrát Polanský pohotovou kličkou získal prostor pro přesnou přihrávku na kapitána Krajíčka, který zakončoval nekompromisně na 2-0. V 10. minutě se ocitnul před domácím brankářem v dobré palebné pozici Haščák a mířil přesně. Kontaktní branka Brna oceláři zbrzdila v krasojízdě jen na chvilku. V závěru třetiny obránce Krajíček poslal do samostatného nájezdu Adam, kterého ovšem hostující Čiliak zastavil. Na vstupu do druhé třetiny pomohla třineckým přesilová hra. Čiliak dostal 2 minuty za zdržování hry a oceláři jeho pochybení dokázali v závěru početní výhody potrestat. Střelec Petru Žálek měl relativně jednoduchou práci po tom, co puk od Zhorny k němu ideálně doklouzal na 3-1. Utkání nabralo ještě větší spád a právě oceláři hráli ve velké pohodě. Následné řádění polanského útoku už hostující Čiliak dokázal eliminovat. V polovině utkání mělo díky 2 početním výhodám lehkou herní převahu Brno, které z těchto příležitostí nic brankového nevytěžilo. V dalších minutách opět domácí častěji zaměstnávali hostujícího brankáře. Ve 34. minutě Čiliak signalizoval na semaforu červenou proti Adamskému. Ještě jednou ve druhé třetině se domácí hokejisté přiblížili na nebezpečný dostřel brněnské brance beze změny skóre. Aron Chmielewski byl na startu třetí třetiny hráčem, který opět rozvášnil třinecké publikum. Na lepší zakončení byl až příliš blízko. Kometa v tomto utkání pod tlakem ocelářů pohasínala a hokejovou lekci nelibě nesli samotní hráči. 8 vyloučených na straně Komety v poslední části to jen dokazovalo. Navíc Třinec hrál excelentně a dále vyučoval soupeře hokejovou jednoduchostí. V 47. minutě Čenčela s Rákosem vyzvali Petru Žálka a ten již po druhé utkání střílel znovu přesně. Aspoň malou jiskřičku naděje mohl vykřesat pro zdecimované hosty v 47. minutě Zaťovič. Třinecký brankář byl ale proti. V 51. minutě pro změnu na druhé straně svou vyloženou šanci promarnil Martin Adamský. Ve fantastické atmosféře oceláři splnili vyprodané Vergaréně přání zakulatit výsledek. 5. a v tomto utkání poslední gól cítil Aron Chmielewski, který po výborném výkonu potvrdil první finálový bod pro třinecké draky. Ve druhém finálovém utkání v neděli 15. dubna odehrála Kometa lepší výkon a stav série s oceláři srovnala na 1-1. Oceláři se i ve druhém finále aktivnější hrou dostávali před hostujícího Čiliaka častěji než hosté před hrubce. V 5. minutě se zastřeloval třinecký Marcinko. Zatímco domácí brankové příležitosti naznačovali, hosté byli v 7. minutě údernější. Schovaná střela Hrušky, navíc tečovaná obráncem Matyášem, prošla přes třineckého brankáře na jednobrankové vedení Komety. V 9. minutě měl na hokejce srovnání nejproduktivnější hráč play-off David Činčala. Tentokrát ale pobíhá výtku od spoluhráče Petru Žálka neproměnil. Kometě se vydařil vstup i do druhé 20-minutovky. Znovu šel za hrubce nechytatelně tečovaný puk z bezprostřední blízkosti. Krejčík nahodil a Hruška dal ideálně puku směr na 2-0. Oceláři se ke gólové koncovce dostali v 36. minutě. Krejčík našel Polanského, který s jistotou snížil na rozdíl jedné branky. V téže minutě mohlo být ve vyprodané Vergaréně ještě veselej, kdyby obránce Matyáš využil dobrou střeleckou pozici před Čiliakem. V 39. minutě potom, co Kometa ubránila oslabení, mohla na druhé straně udeřit Zhornou. Třinecký brankář s jistotou pokryl oba pokusy brněnských. Těsně před druhou sirénou to byli opět oceláři, konkrétně Polanský, kdo mohl znovu být hrdinou okamžiku.
Jestli ve druhé třetině Kometa přidala druhou rychlou branku, tak ve třetí byla ještě o dost rychlejší. Po odehraných 30 vteřinách Zaťovič využil Hrubcův špatný výhled na puk a zvýšil vedení Komety na 1-3. V závěrečné desetiminutovce normální hrací doby se oceláři nadechovali k poslednímu náporu. Podpořit ho mohl Rákos ve 52. minutě. Oceláři nakonec snížili v 57. minutě Polanským a řádně zdramatizovali koncovku druhého finále. Po odvolání třineckého brankáře měli domácí v posledních vteřinách utkání příležitost srovnat v infarktovém závěru. Aron Chmielewski netrefil podle představ svých i burácející hokejové arény. Kometa vydřela první bod série a srovnala před přesunem do své arény na 1-1. V sobotu 7. dubna skončil letošní ročník druhé skvošové ligy mužů skupiny E. Jak se dařilo Třineckému sportovnímu centru, se dozvíte v následující reportáži. Organizace soutěže vměstnala dvě závěrečná kola do jednoho hracího dne a tak bylo v Třinecké skvošové hrně v Pohodě pořádně rušno. Je to poslední hrací den. Bohužel měli jsme to odehrát ve Setině, ale tam jsou jenom dva kurty a bylo by to na dlouho, tak se to přehodilo a vlastně tím pádem, že máme tři kurty, tak to můžeme sfouknout během jednoho dne a kluci si můžou udělat krásné jarní odpoledne. Na jednotlivé týmy čekali hned tři zápasy v jednom dni. Pro trénované hráče druhé ligy to nebyl ovšem žádný problém. Především třinečtí chtěli využít znalost domácího prostředí a zabojovat o co nejlepší konečné umístění. Třinec jako aktuálně třetí tým tak měl před sobotním maratonem šanci na výborné druhé místo. Tabulka je asi daná, my jsme momentálně třetí. Teoretická šance na postup jako je, ale moc o to nechceme bojovat, protože pak se jezdí po celé republice a to se nám zrovna nechce, teda aspoň ne mě, nevím jak klukům, možná někteří ano. No a zkusíme zabojovat, no, máme tam první dva týmy, s kterýma hrajeme dneska, s prvním i s druhým. Chtělo by to zabojovat a dostat se na druhé místo. Stanovený cíl začali třinečtí plnit již v prvním utkání hracího dne, ve kterém se utkali s posledním týmem tabulky Drabs Olomouc. Třinec ve složení Moravec, Švrdlanský, Lazar, Kujava porazil soupeře v poměru 3-1. V prvním kole jsme hráli vlastně s Olomoucí, tam Roman Kujava vyhrál 3-2 po boji. Roman Moravec pak otáčel zápas 0-2 na 3-2. Já jsem porazil svého soupeře 3-0 a Robert Svrdlanský hrál vlastně s nejsilnějším soupeře z Olomouce a prohrál 3-1. Ve druhém utkání hracího dne čekal na Třinec vedoucí tým druhé ligy skupiny E Ostravský SC Fajne. V sestavě pro toto utkání nahradil Moravce Bohdan Staško a třinečtí vjeli na favorita pěkně z Ostra. V prvním utkání přehrával Roman Kojava díky výbornému výkonu Sadkého. Ve třetím setu se soupeř dokonce zranil a v zápase dále pokračovat nemohl. První bod proti nejlepšímu týmu této skupiny tak měli třinečtí doma. I druhé utkání mezi třineckým Vítězslavem Lazarem a hostujícím Davidem Juráněm nabídlo pětisetovou divácky velmi atraktivní bitvu. Lazar ve dvou úvodních setech najel na soupeře, překvapil ho trvalým tlakem a velmi kvalitní hrou, když vyhrál oba úvodní sety. Myslím si, že jsem právě byl jakoby fyzicky na tom začátku líp. A byl jsem schopný hrát tu natlakovou hru, kterou David vlastně na ní není zvyklý, protože on je zvyklý hrát tu natlakovou hru on a není zvyklý, když to na něho hraje soupeř. Soupeř se ale do zápasu dokázal vrátit, když srovnal na 2-2. Jsem psychicky jako takový, řekl bych, slabší. Bohužel jsem se nebyl schopný koncentrovat na hru. Ale soustředil jsem se na rozhodnutí rozhodčích a to byla chyba a proto jsem ty dva sety prohrál. Rozhodující pátý set nakonec v nervy drásající koncovce urval pro sebe třinecký Lazar a připsal si cenný skalp a druhý bod pro Třinec proti jistému vítězi druhé ligy skupiny E. Si řekl, že už nemám co ztratit, že už prostě to tam zkusím nějak naházet, spadlo mi tam pár balonů, zvedl jsem se psychicky. A pak už to nějak šlo, no. Byl tam jeden sporný míček vlastně na konci, který rozhodčí rozsoudili v můj prospěch a možná i díky tomu jsem to nakonec urval já, a ne David. Vůbec jsme nečekali, že bychom je mohli takhle potrápit, takže snad to kluci urvou a vyhrajeme ty ostatní dva. Kluci to nakonec urvali, přestože ve třetím duelu Robert Švrdlanský prohrál s Martinem Vaňkem. Bohdan Staško ve svém utkání nezaváhal, porazil Jaroslava Štipaře a potvrdil cenné vítězství třineckých nad vítězem skupiny SC Fajne. Sobota 7. dubna byla pro třinecké výsledkově velmi úspěšná. Podařilo se jim nejen potrápit, ale porazit i dalšího soupeře, druhý tým tabulky Madešov Ostrava a vybojovat
bojovat skvělé celkové druhé místo v letošní sezóně. Myslím si, že v tomhle složení nám plně vyhovuje ta druhá liga. Ta první liga, tam už jsou kluci, kteří trénují třeba 3x, 4x týdně. Tam už bychom asi neměli co dělat. No. Tady ta druhá liga, hrát ten prostředek, možná ještě na špici druhé ligy se dá. Musím pochválit kluky za bojovnost. Jo, hodně kluků zahrálo výsledky, o kterých jsme ani nečekali. Jo, porazili kluky, kde v zásadě to vypadalo, že prohrajou. A musím jenom pochválit a já bych to hodnotil velmi kladně a jsem na ně moc hrdý a spokojen. U nás je dosportováno. Příští týden se budeme těšit. Na viděnou.